Já se jmenuji Zdeněk, pracoval jsem dřív v České televizi, už tam teď nepracuju, skončil jsem na konci listopadu minulého roku, ale pobyl jsem tam dlouhých 14 let a část týmu tady i tamhle vzadu sedí, takže se pak můžou hodit pro určitou panelovku. A aktuálně jsem teda odešel z televize, jsem designérem a teď pracuju pro neziskovku Resite v rámci projektu Rok jinak, který se mi podařilo vyhrát, takže rok se můžu věnovat práci pro neziskovku a zase posunout jiné věci trošku dál. Já bych vám chtěl vyprávět takový příběh toho, jak jsme vlastně došli ke Style Guidům v České televizi, jaký byl ten proces, jak jsme se k tomu dostali a trošku bych chtěl potom navázat i na Martina v oblasti těch workflow a těch jednotlivých procesů, které jsou na to navázané. Já nejsem koder, takže se nebudu pouštět do žádných velkých jako detailů, protože by jsem se v tom utopil, tak bude to spíš takový obecný rovině trošku z business pohledu. A než se k tomu dostaneme, tak trocha hysterie. Vlastně důvod, proč jsme se rozhodli jít do Style Guidu, je celkem jako prostý. A ten důvod, nebo ta motivace, tu motivaci máte asi všichni. A to je ta základní potřeba neopakovat pořád stejný kód, využít vlastně šablon a pokud změníte něco na jednom místě, tak se to magicky promítne do celého webu a máte jednoduchou práci. A protože jsem byl v televizi 14 let, tak vlastně ta moje účast na vývoji začala někdy v roce 2002 a používali jsme takové předpotopní metody, já nevím, jestli jste ještě někdo z vás třeba zažili, ale vlajková loď Macromédie, tehdejší Dreamweaver, který pak koupilo Adobe, tak v něm jsme vytvářeli vlastně celý stránky České televize a bylo to celkem jako zábavný období, protože ten Dreamweaver vám dovolí vlastně vytvářet určitý šablony a když chcete určitou část změnit, třeba něco v hlavičce, tak ten robot přejede všechny stránky, všechny fajly toho webu a všude to vlastně nahradí. Takže to je takový automat najít, nahradit a není to popravdě moc jako šablonovací systém, ale vlastně jsme ho k tomuhle účelu používali. Pak přišla éra PHP, začali jsme od trojky a topili jsme se v includech, takže jsme začali takhle inkludovat různé stránky, různé části těch webů, které byly společné pro víc stránek. A zase jsme začali vytvářet různé verze, protože vytvořili jsme například soutěž, která se vkládala do různých pořadů. No jenom, že pak bylo potřeba tu soutěž trošku jako změnit, udělat ji trošku jako jinak, než byla původně, tak jsme udělali mutaci, skopírovali, vytvořili další blok a takhle to šlo jakoby dál a dál. V každém tom souboru hromada podmínek, které řešily různé mutace té soutěže a největší pohroma pro programátora byla vždycky, když za ním přišel ten zadavatel a říkal, potřebujeme nějaký univerzální modul. Něco, co jde použít jako všude a bude to fungovat pro všechny případy. No tak samozřejmě to tam nebylo nějak specifikovaný, takže se to stalo takovou jako noční můrou. No a začala tady vznikat taková postupná jakoby nekonzistence. Byla daná tou různou mutací těch modulů a byla daná i tím, že pokaždý to dělal třeba jiný člověk. Nebo to bylo napojené třeba na jiný systém, na jiný CMSko. A najednou jsme těch částí měli strašně moc, a potřebovali jsme z toho nějak vybruslit. A vhodný okamžik, jak z tohohle vybruslit, se ukázal redesign ČT24, který jsme začali před dvouma rokama. A dokončili jsme ho v srpnu 2015. A byla to taková dobrá příležitost, jak vlastně se vrhnout do atomického designu a jak si po sobě tak trošku jako uklidit, aspoň tady tím prvním projektem. A byla to teda příležitost, jak zavíst do České televize Style Guides. A když chcete zavíst nějakou novou metodu, nějakou novou technologii, tak na to potřebujete lidi, potřebujete na to jejich čas a kolikrát se to dost špatně jako prosazuje. A ten nový projekt je docela dobrá příležitost na to, jak to prosadit. Můžete to samozřejmě nenavazovat na nějaký nový projekt a vrhnout se do tvorby Style Guidu vašeho současného projektu, ale na to prosazení je to mnohem, mnohem těžší. Máte v kapse spoustu argumentů, proč je vlastně dobrý zavít Style Guidy, poučíte o tom celý tým, vysvětlíte, proč je to ta skvělá cesta, vysvětlíte to vedení nebo klientovi v některých případech a buď to vám dá za pravdu a získáte tu možnost ten Style Guide vytvořit, a nebo ne. A pokud by se vám to náhodou nedařilo s použitím tady těch
tady těch argumentů, který už tady zmiňoval vlastně částečně i Martin, tak jeden argument funguje docela dobře. A to je, že to je otázka, jestli chce ušetřit čas a peníze. Ale Star Guide vám tohleto splní, ale rozhodně vám to nesplní v nějakém krátkém horizontu. Takže to neslibujte v rámci jednoho projektu, protože na začátku je to samozřejmě víc práce. Ale v celkovém rozsahu a na velkých webech se vám to rozhodně vyplatí. A pokud by ani tady to nefungovalo, tak docela dobrý přesvědčovací argument nebo metoda je udělat si takový jakoby user interface audit. Vlastně udělat si takový přehled toho, jak na tom jste. Já jsem bohužel tu naší fotku už někde ztratil, protože jsme to použili tak jako instantně, ale projdete si celý web a snažíte se najít podobné komponenty, sesbírat je a všechny jejich variace a všechny jejich mutace sesypat na jeden screen. Pak si, může to vypadat třeba takhle, pak si pozvete do místnosti celý váš tým, všechny kodéry, grafiky a hlavně vedení, a ukážete jim to a necháte je se rozplakat. Protože tady to je takový jako docela dobrý argument, je to vizuální a rozumí tomu každý. Je to něco, co nemusíte dlouho vysvětlovat. Nemusíte být designer na to, abyste chápali, že mít 20 verzí tlačítka odeslat formulář není úplně jako ta nejlepší cesta. A každý to chápe z různých metod. Koder si v tom najde, ježiš, to bude hrozný to udržovat. UX designer si v tom najde nekonzistenci, o tom, co mluvil Martin, nekonzistenci v rozhraní a podobně. Je to celkem dobrý komunikační prostředek. No a my jsme se přes tuto fázi celkem bez problému dostali. Měli jsme podporu vedení v tom style guidy v České televizi zavést a přemýšleli jsme, jaký ten style guide si vlastně jakoby zvolíme. A zvolili jsme cestu Patent Labu, který je, myslím, že je asi tak nejznámější od Breda Frosta. A to z několika důvodů. Vyhovovalo nám vlastně to pojmenování těch jednotlivých částí, vlastně ta celková hierarchie. Přišla nám dobře zapamatovatelná a přišlo nám, že to sedí na to, co chceme vytvořit. A zavedení toho style guide nám určitě přineslo to, že jsme ty vizuální standardy České televize mohli sdílet napříč jednotlivýma členama v týmu nebo i mezi dalšíma týmama. Najednou už to nebylo jedno nějaký PSDčko, který má jeden člověk uložený v počítači nebo ho má někde na Dropboxu a nikdo neví, která ta verze je vlastně ta poslední, co vlastně platí, jaká ta verze toho formuláře nebo tlačítka je ta správná. A najednou bylo jedno místo, jedna adresa, kam se stačilo podívat a byla tam ta poslední verze té vizuální vlastně identity. A je to i celkem dobrý předávací rozhraní, pokud máte nějaký externí dodavatele a dodávají vám kód, tak je to docela dobrý přístav, kam oni můžou ten kód vlastně doručovat a vy ho můžete kontrolovat v nějakým vizuálním prostředí. Něco nám tam i nevyhovovalo, a to konkrétně nějaká práce s konstantama. My jsme, jak už jsem říkal, ten Patent Lab použili poprvé na projekt ČT24, ale až budeme redesignovat, nebo až budou redesignovat ČT Sport, tak se dostanou do situace, kdyby rádi vlastně používali podobné molekuly, podobné organismy, jako u té 24, akorát, když to řeknu jenom zkráceně, budou zelený, budou je potřebovat přenést do jiného prostředí. A ten Patent Lab, aspoň v té současné verzi, tohleto úplně nepodporuje. Muselo bys to nějakým způsobem jakoby ohýbat, aby vznikly v podstatě jako velké projekty, které budou sdílet stejné molekuly nebo stejné organismy, ale nastaví určité konstanty, které budou mít vliv třeba jenom na barevnost. Protože celkově napříč celým webem České televize by to mělo působit konzistentně a neměly by tam být žádné velké výhybky. Další věc, která nám tam trošku nevyhovovala, byla nějaká agenda spojená kolem těch prvků. Když jsme jednotlivé ty komponenty vyráběli, nebo nám je dodával externí dodavatel, tak nám je dodával do Patent Labu. Ale ten neměl žádnou možnost evidovat u nich, v jakém jsou stavu, který komponenty jsou teprve připravovaný, který jsou ke schválení, který už jsou aktivní a používají se někde na webu, anebo naopak ty, který jsou už archivovaný a na webu už vlastně nemají co dělat a máme je tam jenom kvůli tomu, že zůstali na nějakém jednom místě nebo z důvodu nějaký uchování historie. Tohle Patent Lab neumí a museli jsme to evidovat někde vedle v nějaký tabulce a bylo by určitě přínosné mít na to nějaké navázání. Možná je to cesta, kam to dál povede. Vrhli jsme se do definování nějakých barev,
vytvořili jsme si jednotlivé komponenty, tady to je třeba organismus, hlavička. Tady jsme si hráli i třeba s takovými věcmi, jako když v různou denní dobu má jinou sytost, té modré. A to, v tomhle nám Patent Lab vyšel celkem vstříc. Vytvořili jsme si nějaký konzistentní systém prvků. Z nich jsme vytvořili atomy, ty jsme složili do molekul a molekuly zas do organismů a z organismů jsme pak vytvořili celé stránky. A veškerá tady ta práce se dělá ve Photoshopu. Všechny tyhle ty návrhy, tamhle standa, co sedí, tak je pracně vyráběl ve Photoshopu. A z toho plynou i nějaké nevýhody, kterým bych se pak rád věnoval v té oblasti workflow, ale není to práce kodéra, je to práce člověka s Photoshopem. Atomic Design nás trošku tlačil i k nějakému pojmenování, k nějaké standardizaci pojmenování jednotlivých těch komponent. A je dost neuvěřitelný, když se vám sejdou v jedné místnosti product owneri, grafici, různí lidé, kolik názvů pro jednotlivé komponenty můžou vymyslet. Tady jsou takové jako příklady jenom fiktivní, ale asi to znáte, jako tu šílenou nekonzistenci. Něčemu začnete říkat boxík Big 2 a pak přijdete nahoru do 9. patra mezi redaktory a zjistíte, že si moc nerozumíte, protože oni tomu boxíku říkají Highlight 3 třeba, nebo najednou tam je šílený nedorozumění a z toho pramení takové jakoby poučení na začátku, než vlastně začnete celé ty style guidy budovat, tak si vytvořit nějaký namespace, zamyslet se nad tím, jak čemu budete říkat, aby to dávalo nějaký smysl. Nevymyslíte to za 10 minut, určitě to zabere víc času, ale je potřeba se tomu věnovat, protože vám to pak hrozně usnadní celou komunikaci, zvlášť pokud těch týmů je hodně, je dobrý se nad tím zamyslet. Samozřejmě čím univerzálnější prvek budete mít, tím je těžší pro něj najít název. Tak a v PSD je všechno úžasný. Fotky vypadají krásně, že? Když to ten grafik sází do toho Photoshopu, tak ty fotky jsou jak z nějakého módního magazínu, všechno má stejné proporce, všechny jsou na šířku, všechny údaje jsou kompletně vyplněné, sloupce jsou jakoby náhodou stejně dlouhý, že jo? Všechno to krásně jako sedí. A to samozřejmě není ten stav, se kterým se pak setkáte, když ten design začnete začnete kódovat. A proto je potřeba se připravit na nějaké extrémní stavy. A ty extrémní stavy, a samozřejmě i všechno mezi nimi. A proto se Photoshop úplně dobře nehodí, protože přece jenom Photoshop je nějaký statický nástroj, nebo nástroj, kterým vytvoříte nějakou statickou grafiku, ale modelovat v něm všechny tyhle ty stavy a různě dlouhý nadpisy, různě dlouhý texty, nebo naopak extrémně krátký texty, nebo kombinace fotek v landscapeu a v portrétu, nebo když vám někdo do nadpisu dá horní index a odsazení různých řádků. A všechny tyhle ty stavy, pokud byste tam chtěli modelovat, tak je to celkem jako joginský cvičení. A nehledě na opakující se objekty, kterých jsou weby plný, tak v podstatě ve Photoshopu jediná podpora jsou nějaký smart objekty. A to znamená, že když změníte jeden objekt, který je do něčeho vnořený, tak musíte naotvírat všechny, do kterých je vnořený a znovu je uložit. A teď si představte v době responsivu, že u každého máte třeba 4 breakpointy a všechno to musíte znova naukládat. A teď na to nepracujete sami, ale pracuje na tom celý tým. Photoshop se prostě nehodí na vytváření dynamického obsahu. A proto přejděte do HTML co nejdříve. A dostanete v podstatě ten design, který vytváříte, do konfrontace s realitou. Dostanete ho do prostředí, v kterém ten design bude fungovat. Dostanete ho do prohlížeče. A je určitě dobré tohleto udělat co nejdřív. Vytvořit nějakou základní vizuální identitu v tom Photoshopu a pak zbytek podle mého názoru dodělávat v HTML. Obsah. Lorem ipsum, fotky z Google, které vypadají dobře a všechno vám to jako sedí, že jo? Ale tohle dámy obsahu se musíte co nejdřív zbavit, protože pravděpodobně to nebude ten obsah, s kterým ten web pak bude žít. Takže vy ho musíte dostat do té skutečnosti, v které se potom ocitne. A v
Patent Labu to můžete udělat docela snadno, protože Patent Lab podporuje aktuálně JSONy a další formáty, takže jste schopný ho napojit na nějaký třeba administrační systém nebo na nějaký XML a dostanete do něj data a vlastně na reálném obsahu můžete testovat ten design. A využívají se k tomu takzvané pseudošablony, které Patent Lab má. A ty dokonce řeší i to, že některé prvky, třeba profily nějakých osobností, nejsou úplně dobře vyplněné. A můžete tam bez problému v těch pseudošablonách vytvářet jednoduché podmínky, takže celý ten tag se tam jednoduše prostě neuvede a tím pádem se vám ty šablony stávají celkem variabilní. A touhletou metodou se vám vlastně přes ty JSONy a napojení na dynamický data se vám povede udělat to, že oddělíte formu od obsahu. Oddělíte ji úplně striktně. A to má velkou výhodu v tom, že kodérovi se neuvěřitelně uvolní ruce, protože o ten obsah se najednou můžou starat lidi, nebo můžou testovat lidi, kteří s obsahem budou pracovat. Můžou tam zkoušet reální data, nebo to můžete napojit na reální data. Každopádně kodér už se nemusí zabývat tím, že testuje na různých fiktivních datech, který stejně nevymyslí reálně, tak testuje ten design. A samozřejmě ta forma a obsah se extrémně ovlivňují a jenom ty odolné designové systémy dokážou být flexibilní a zvládnout vlastně velmi různorodý obsah. Waterfall. Smrt vodopádem. To je takový příběh, to asi všichni znáte, jak to většinou funguje, že já nechci být nějaký jako skeptický, ale tak většina projektů vzniká tak, že ho někdo jakoby vykopne, něco se má redesignovat nebo se má postavit znova. A sednou si product owneri, sednou si UXáci a začnou něco tvořit. UXáci se zavřou ke svým whiteboardům, něco vytvoří, pak to otestují, pak zase to poupraví, pak nějaký sraz se zvedením, schválí se wireframe a hurá, jde se na grafiku. Grafik dostane wireframey a snaží se jim vdechnout nějakou barvu těm šedivým boxíkům. Dává jim barvy, určuje typografii, řeší výšky řádků, hraje si s pixlama. A tohle dělá celkem dlouho a pak najednou je ohromný meeting, kde se všichni sejdou a ten design výsledný, ta grafika se vytiskne na A3 nebo se nedej bože promítá projektorem ve velký zaseračce a teď tam sedí, že jo, všichni ty, co tam sedět mají a koukají na to a říkají, wow, jako to je ono, jsme tam, jako máme to hotový, ale a začnou se sypat připomínky. A spousta těch připomínek většinou bývá, ne ani tak subjektivně těm barvám nebo fontům a těmhle věcem, ale vůbec celkovému layoutu, celkovému uspořádání. A vlastně k tomu, k té kapitole, která měla být v tenhle moment už dávno jakoby zavřená v případě toho waterfallu. A grafik sedí u počítače a zkouší přemístěvat jednotlivé bloky. A UX designer sedí taky u počítače a přemístuje ty samé bloky, protože aby ten wireframe zůstal konzistentní s tím Photoshopem, aby to prostě sedělo. A samozřejmě ve 4 breakpointech, takže to jsou celkem bezesný noci a čas běží a zase je prezentace a zase další připomínka a dalšího člověka, který ten týden předtím byl nadovolený, takže se tam ty připomínky nezapracovaly a dostanete se do fáze, kdy konečně máte hotový design. Máte PSDčko, na kterém se všichni shodnou a který je super, ale máte ho daleko za deadlinem. A dostává to kodér. Takže grafika je schválená, teď už to sakra jenom nakódujte. Takže grafik jde domů, vyřízený, a kodér začíná šílet. Protože samozřejmě začíná otevírat ty jednotlivý PSDčka, hledá ty jednotlivý verze, zkoumá, jak to má vlastně fungovat, dostane statickou, že jo, statický PSDčko, a začíná zkoumat podle wireframeu v nějaký verzi, jak to má vlastně celý fungovat. Sedí tam večer, že jo, neví. A tak spoustu věcí tak začne domýšlet, teď nad ním je ta sekera toho deadlineu. Ale design je schválený, tam už nejde vlastně nějak polemizovat. Už je to prostě řešení, který je jednou odsouhlasený, už se to má jenom nakódovat, ale spousta těch věcí mezi tím vyřešená není. Takže je začne dělat tak nějak po svým, začnou se dělat ad hoc úpravy, rychlý nekonzistentní kroky a na konci vznikne projekt. Možná včas, možná za ty 3 týdny,
ale tak nějak všichni cítí, že to není úplně jako ono. A proto si myslím, že frontend development je absolutně kritickou součástí celého design procesu. A že je velká chyba, že teď je vedený úplně na konci. Je to něco, teď už to jenom nakódujte. Myslím, že tohle je základní jako problém, který ve spoustě firmách je. Pokud ho u vás ve firmě nebo u sebe nemáte, tak je to skvělý. Proto, aby se tohle nedělo, je potřeba změnit mentalitu celého týmu. A to je odpověď na to, co s tím. A v podstatě propojit designery, vizuální designery, tedy grafiky, a front-end developery dohromady. A myslím si, že by tady ten tým měl pracovat od začátku, od prvních výkopů, od prvních skic, by měly fungovat společně. A myslím, že by měly fungovat společně i jako v jedné kanceláři. Ono je taková jako příčka někde, hraje ohromnou roli. To, že prostě se musíte zvednout ze židle a přejít do další místnosti, je úplně něco jiného, než když jenom zvednete hlavu od monitoru. A myslím, že by tyhle ty tři profese měly být hodně stmelený od samého začátku a určitou iterativní formou spolu spolupracovat, přenést ten design co nejdřív do HTML a v tom přirozeném prostředí těch stránek ho vylepšovat a nastavit ty očekávání u klientů nebo u vedení tak, aby věděli, že ten začátek nebude tak čistě jasný, že to nebude, že dostanou grafiku, shodnou se, je skvělá, jdeme dál, ale že v podstatě to bude takový jako mlhavý výsledek, který se pořád bude vylepšovat a aby tam toto očekávání nebylo, protože když vedení předložíte nebo klientovi předložíte obrázky, tak vám schválí jenom ty obrázky, neschválí vám interakce, neschválí vám to, že se to špatně zobrazuje na určitých breakpointech. Takže nastavit dobrá očekávání je důležité. A pak, jak jsem zmiňoval, dynamická data. Dostat co nejdřív reálná data do toho návrhu a spolupracovat společně. Takže ještě jednou slide, co se neokouká, aspoň vám, když jste frontend developeri. S doplněným slovem celého. Takže frontend development je určitě kritickou součástí celého design procesu. A style guides jsou ideálním prostorem kooperace mezi týmy. Díky.